Padá slza do vína. Padá slza do vína a tiše se naplňuje. Smutek nezaženeš v rozkoši nadějné euforie. Prolne do vnitřku tebe. Prolne do vnitřku tebe. Cizopasník místo růže, co ti kvete v rozkroku. Slza padá. Padá do vína. A květ vadne, jakoby žaloval tichému sklu s otisky rtů, co uměli líbat. Co uměli líbat tehdy, kdy noc byla dnem bez růžových bublin šampusu, bez umělé radosti. Co závisí na opojení právě tak silně, jak tráva na trávě. Kouš a touha a útěk jinam. Se zaklouže, klouže. Po skle skleněném, jako tvé oči. Když se opíjí, aby neviděli svou vlastní zapomenutou duši. Slza klouže po skle dolů. A skleněné oči nechtějí vidět svou zapomenutou duši. Vstupuješ do ní, ale chceš nalézt útěchu a svět a bolest, ale neutišíš bez obejmutí a bez uchopení trnů. Z koruny Krista a stvolu odkvétající růže bez poznání své síly najít pramen svěcené vody a zapomenout se v její průzračnosti na chvíli, aby byl čas na objevení, že víno jsou jen tvé rozmačkané hrozny, tvá zatrpklost, kterou nepřepiješ. Prázdné sklenici se usadila beznaděj strachu, že žít nelze. I z obazy a na vozíku a s otevřenými ranami, které se nehojí. Slza klouže po skle dolů. Padá do vína. Na tvářích proužky slané vody a touhy. Umět vše jinak. Jinak. Tak jinak. Jinak. Jenže slabost je někdy víc než vůle. A síla
Je pouze pocit, kterému chybí světlo. Kterému chybí světlo. Rozkvetlé růže. V temnotách myšlení, které zahlušilo srdce. Tu tichou píseň mezi řinčením ledového skla z babělců, co si s prstem natepně chtějí vytančit svůj hřích. A tak po sklenici stéká slza do vína. Kde? A kdy se zastaví?